Dnes si povíme něco o goniometrických funkcích. První funkce, se kterou se seznámíme, se nazývá funkce sinus. Tyto funkce budeme používat pouze v pravoúhlém trojúhelníku. Nejprve si pojďme zopakovat, které strany v pravoúhlém trojúhelníku rozeznáváme. Nejdelší strana, která leží proti pravému úhlu, se nazývá přepona. Dvě kratší strany, které svírají pravý úhel, nazýváme odvěsny. Dále si pojďme připomenout, co platí pro úhly v pravoúhlém trojúhelníku. Víme, že součet všech úhlů v trojúhelníku činí 180 stupňů. Vzhledem k tomu, že se jedná o trojúhelník pravoúhlý, potom součet zbývajících úhlů, dejme tomu alfa a beta, činí 90 stupňů. Doposud jsme se učili dopočítávat délky stran pravoúhlého trojúhelníku, pokud jsme znali délky dvou z těchto tří stran pomocí Pythagorovy věty. Vzpomínáte. Přepona na druhou rovná se odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou. My se naučíme vypočítat délku zbývající strany, respektive velikost zbývajícího úhlu, právě pomocí goniometrických funkcí. Mějme pravoúhlý trojúhelník ABC s pravým úhlem při vrcholu C. Strany si označíme malé A, malé B, malé C. Víme, že odvěsnami jsou zde strany A a B a strana C je přeponou. Dále si označme úhly alfa u vrcholu A, beta a úhel gamma si označovat nebudu, leží u vrcholu C a jeho velikost je 90 stupňů. Pokud známe velikosti alespoň dvou stran, potom můžeme vypočítat velikost trojúhelníku. Pomocí funkce sinus můžeme určit velikost jednoho úhlu. Funkce sinus úhlu je definovaná jako poměr protilehlé strany ku přeponě. Píšeme, že sinus úhlu alfa, zkráceně píšeme sin, rovná se protilehlá strana proti úhlu alfa, tedy strana A ku přeponě, což je strana C. Pro určování hodnoty sinus můžeme použít buďto kalkulačku, která obsahuje funkci sinus, anebo matematicko-fyzikální tabulky. V tabulkách si nalistujeme tabulku, která je nadepsána sinus. V této tabulce nalezneme množství čísel desetinných a z této tabulky můžeme přesně určit hodnotu nebo velikost úhlu a obrácení. Pojďme si ukázat, jak se v tabulce orientovat. Ve sloupci máme stupně od nuly, teď nevím do kolika. V jednotlivých sloupcích zde potom máme minuty, to znamená, že nejmenší hodnota je 0 stupňů 0 minut. Další hodnota je 0 stupňů 10 minut a tak dále. 1 stupeň 0 minut, 1 stupeň 10 minut. Pokud budu chtít určit hodnotu sinus úhlu o velikosti 1 stupeň a 10 minut, potom musím najít hodnotu, která
je průsečíkem vlastně toho jednoho stupně a 10 minut. To znamená, že sinus úhlu o velikosti 1 stupeň a 10 minut rovná se číslo, které najdu v odpovídající buňce, a to je 0,02036. Nyní si nalistujte pracovní sešity, strana 238, a doplňte si cvičení A1, A2. U cvičení A1 současně doplňte graf, kdy na ose alfa máte velikost ve stupních a na ose sinus alfa zaznamenáváte přibližné hodnoty. Potom si společně propojíme tento graf.